Děvčata v nadýchaných bílých šatech s růžovými stužkami na zápěstí, chlapci s barevně letícími motýlky. Tak vypadal 16. ples základní školy v Lednici a základní a mateřské školy v Lohovci, kterého už tradičně pořádají dohromady. Jak vnímáte ten rozdíl jako starosta a ředitel školy mezi tím obecním plesem a plesem vaší školy? Pracovně. Obecní ples, o to se starají děvčata na jíčku a krásně to zvládají a v podstatě mě nepotřebují. A o ten školní ples se s kolegyněmi starám já a mám těch úkolů si myslím při té organizaci celkem dost a starostí, takže ten rozdíl je pro mě pracovní, ale oba dva ty plesy jsou, myslím si, nádherné, krásně uspořádaný, lidi se baví, máme s tím jenom dobré zkušenosti a jsem rád, že v Lednici takový dva plesy můžeme mít. Je to už 16. ročník, to místo je pořád stejné? Ne, my jsme prvních 7 ročníků měli v Lohovci, v kulturním domě, protože tady nebylo nic, jízdárny se opravili, tak jsme zase dalších 7 let chodili sem, pak v Bulharech opravili kulturní dům a protože k nám chodí do školy žáci z Bulhar, tak jsme byli 14. ročník v Bulharech, potom jsme byli 15. v Lohovci zase, no ale to jsme se vrátili sem. A příště půjdeme asi zase do Lohovce a do Bulhara zase sem a budeme to tak střídat. Takže je takový putovní. Ano, je to takový putovní ples, ať to vždycky ti rodiče a ty děti mají z jedné obce blízko. Letos to měli nejblíže rodiče dětí z Lednice. Ples se uskutečnil v nádherném reprezentativním sále jízdárny na tamním zámku. A účastní se rodiče všech dětí? Ano, máme vždycky problém ve školním plesem se vstupenkami, protože rodinní příslušníci a kamarádi tanečníků polonézy nám v podstatě ten ples vyprodají, takže do nějakého o volném prodeji a vyvěšování plakátů my už v posledních letech vůbec ani neuvažujeme. Akor dneska letos, když máme 48 tanečníků polonézy, takže to jsme i dokonce se snažili, nebo přemýšleli jsme o omezení počtu, ale nakonec se to podařilo, že všechno, co ti rodiče nebo příslušníci tanečníků polonézy chtěli, tak tady všichni sedí. Takže už máme radost, že se nám to sem podařilo dostat a mohli jsme všechny uspokojit. Jediným malým nedostatkem, se kterým se však pořadatelé velice dobře vypořádali, byl velký počet deváťáků a menší prostor. 24 párů tanečníků, je to strašně moc na takový prostor, jak se to dařilo se souladit všechno? Je to moc, je to hodně, i ten nácvik je složitý, protože je to prostě 48 15-letých teenagerů a oni si někdy musí vyprávět, někdy si takový ti kluci musí žduchnout a holky se jim do toho taky sem tam přidají, ale tak zvládli jsme to, myslím si, že výborně, že se jim to podařilo. Prostorem musíme pracovat, jak je, choreografie se musí uspůsobit. A to se taky, myslím, podařilo. Aby se všechny páry do jízdárny vešly, museli většinu choreografie odtančit na poloviny. Jak jste vybírali hudbu? Hudbu jsme vybírali podle toho, že máme rádi klasiku a chceme držet klasiku, když jsme na zámku, tak jsme měli nějaké možnosti. Pan ředitel má takový pěkný archiv polonéz a tady to je od Korsakova polonéza z nějaké opery, bohužel na název teďka nevzpomenu. Děcka samozřejmě chtěli něco modernějšího, ale nám se podařilo je ukecat a myslím si, že jim to sluší i s tou klasickou muzikou. Bylo to moc důstojné, hezké. Museli tančit na poloviny, viděli jsme. Ano, protože jich bylo moc, protože letos oba dva ročníky mají po 24 řádcích, respektive 21, prostě bych nám vycházelo lichý počet a potřebovali jsme sudy, tak jsme ještě dobírali nějaké ochotné osmáky, za což jim děkujem. Pak jsme zjistili, že teda prostorově to bude muset nějak upravit, tak jsme je vystřídali a nešlo tam ani moc krásy dělat, jak jich bylo hodně. Se cvičit tak náročnou polonézu, jakou si žáci pod vedením učitelky Ivety Rylichové vybrali, nebylo úplně jednoduché. Není proto divu, že museli začít už na podzim. Začali jsme v říjnu a skončili jsme, byla to ta první polonéza, kterou jsme ještě finišovali na posledním sesviku včera ráno.
Protože jsme se poprvé všichni sešli až dneska ráno, takže bylo to náročné, ale vždycky každý pátek po vyučování a děcka jako víceméně chodili spíš, jakože nemohli jako z nějakých rodinných důvodů. Na výsledném tanci to ale nebylo poznat ani trochu. Všechno dopadlo tak, jak mělo. Po polonéze se žáci, absolventi, rodiče i další návštěvníci vrhli na parket, kde zábava pokračovala v plném proudu. Co by to ale bylo za ples, kdyby na něm chyběla tombola? Ta v lednici byla opravdu bohatá a na své si přišel každý, kdo si zakoupil výherní ruličku nebo měl šťastné číslo na vstupence. V tombolu máme jednak slusovatelné vstupenky, což je asi, myslím, 15 cen hlavních, od notebooků až po nějaké fitness hodinky. A potom máme teď, myslím, 420 cen v ruličkové tombole a to zase deváťáci potom za nějakou chvilku začnou rozdávat, no, prodávat ruličky, ale i tam jsou krásné ceny. Sbíráme to od rodičů, od přátel školy, učitelé se podílí, obecní úřady, školy, tak jak se dá, tak prostě to pozbíráme a vždycky, když vyděláme na tom plese něco, tak si rozdělujeme s loveckou školou, že pořádáme spolu ten výtěžek a nakupujeme za to věci do školy. Udělali jsme si venkovní učebnu, nakoupili jsme nástěnky, prostě to, co je potřeba, tak se zase škole vrací. Ačkoliv školní ples je především o zábavě, žáky už za pár týdnů čekají přijímací zkoušky na střední školy a loučení s tou základní. A jaké je to loučení s deváťáky? No, dost slzavá. Vždycky je to takový, aspoň pro mě je to vždycky citlivý téma. Když teda s nima třeba děláte tu polonézu, tak tam je ten vztah jiný, než když jenom je to učitel nebo ředitel. Ale jsou to děcka, které tady prostě 9 let mezi námi žili, které známe těch 9 let a prostě vyprovázíte je, tak jak když vyprovázíte někoho do života. Jako, je to opravdu jako takový hodně citový, ale v podstatě krásný. I don't bless love as a right.